Teologická konference Brno, téma Duch Svatý. Zdravím vás všechny u dalšího videa, které chci věnovat teologické konferenci, jenž se uskutečnila v Brně a nesla téma Kdo je Duch Svatý. V úvodu konference vystoupil bratr z vedení naší církve, který hned na začátku řekl přesně to, co si všichni můžeme přečíst na jeho oficiálních webových stránkách. Otevřený diář. Zde mimo jiné i citoval slova současného předsedu generální konference, jenž současné antitrinitární hnutí označil za herezí. Jako první přednášející vystoupil bratr, který nás seznámil s tím, co hovoří o Duchu Svatém Starý zákon. Jako ten, kdo věří v Otce a Syna, jsem nemohl opomenout dva verše, které podporují dogma o trojediném Bohu. Slovíčko ruach neboli dech, které bylo uvedeno bratrem, je známé a již jsem je zmiňoval v předcházejících videích. Toto slovo však dokazuje spíše něco, co je uvnitř nás, než jinou osobu. Druhý bratr si pro nás připravil přednášku, která nám dokazovala přítomnost Ducha Svatého jako osoby v Novém zákoně. Byla dobře podaná a byly zde zmíněny slova pneuma a paraklétos, které znamenají v našem jazyce ducha a utěšitele. Bratr se rovněž zmínil o verši, který mluví o těch vodách života, které poplynou z Ježíšova nitra a které jednoznačně hovoří o duchu jako o něčem, co je uvnitř nás. Žel, někdo to chápe jinak, ale v tom je svobodná vůle a ta nás vede k osobnímu rozhodnutí. Třetí bratr se zhostil úkolu o tom, jak dogma o trojediném Bohu přišlo koncem 3. století a počátku 4. století a toho, jak provázelo církev a provází až vlastně do posud. Nebylo si možné nepovšimnout, že celou dobu se hovořilo o linii římskokatolické církve, do které zrození tohoto dogmatu zapadá. Jen ve mně budí nesoulad trochu ta věc, že když tedy učíme, že šelma z moře z knihy Zjevení je římskokatolická církev, tak jak je možné, že je to ona, která s tímto dogmatem o pravém jediném Bohu přichází? Napadá mě myšlenka, že bychom měli stejného Boha jako ona šelma z moře, která bude nakonec roztrhána a spálena, ani po ní nezůstane? Zjevení 17. kapitola, 16. verš. Asi přece v té šelmě dříme kus něčeho dobrého, co se sem tam projeví v různých podobách, jako třeba tajemství, Babylon veliký, matka všeho smilstva, království nad králi země. Přinesla nám nauku o nesmrtelnosti duše, celibátu, neděli, nauku o neomylnosti papeže, rovněž nauku o uctívání svatých obrazů a soch, křtu novorozenat, modlitby za mrtvé, víru v očistec, neboli tradici nad písmo a tak podobně. Čtvrtý bratr, který se zhostil slova, nám hovořil o tom, jak se nauka o trojici a s ní nauka o osobě Ducha Svatého vyvíjela přímo v CASD. Jak počáteční zaujetí a odmítavý postoj proti tomuto dogmatu vyústilo nakonec k jejímu přijetí, co vše podepřel výroky našich průkopníků, včetně EGV. Žel, bratr neuvěřil výroky od našich průkopníků a ani od EGV, které naopak tomuto tvrzení odporují. Vlastně se víra v trojediného Boha v církvi vyvinula a nyní jdeme správným směrem. Takže zatím trojediný Bůh stále drží pohromadě. Další přednášející bratr se nemohl zúčastnit a tak jeho práci na dané téma přečetl jiný bratr. Tato práce mě zaujala z důvodu několika citací od antitrinitárního bratra Terryho Hilla. Jako poslední vystoupil bratr, který víceméně hovořil to samé, jenž měl připraveno na téma Duch Svatý ve Zlíně o pár týdnů dříve, kde jsem byl taktéž účasten. Tento přednášející však přinesl pro mě velké překvapení. Přišel totiž s myšlenkou, a jak se zmínil, nebyla jeho, ale od jiného bratra z Moravskoslezského sdružení, že klidně těch osob Boha může být i více, třeba 4 nebo 5 v nebesích, zde na zemi jsou nám však představeny jen 3. Co my můžeme vědět? Takže zde přišel moment, kdy se trojice sice nerozpadá, ale navyšuje se počet o něch osob. Nevím, jestli si toho trinitáři všimli,
a zaznamenali to do svých poznámkových bloků. Ale já mám takový pocit, že se nám naše elita s těch kazatelem přímo směje do očí. Ta jejich boží trojice se nějak začíná množit. Jen nevím, u jakého čísla se to zastaví. Já jsem tak uvažoval, že číslo 7 by bylo docela vhodné. Je to přece číslo plnosti, 7 dnů v týdnu a přece jeden týden. To by bylo hezké přirovnání, ne? A co nakonec 7 jediný Bůh? Ale to nechám na zváženou naše bratry. Možná se vám bude zdát, že se jim posmívám, ale ve skutečnosti je to velice tragikomické, co se to v té církvi děje a co se odehrává před našima očima. Kam až jsou schopni zajít a nic se neděje. A co víc, někdo to i tak přijímá, jelikož bez masti na uzdravení duchovního zraku to ani nejde. Kdo nemá mast na oči, zmiňovanou v knize Zjevení 3. kapitola 18. verš, zůstane slepý. Přicházejí nové a nové myšlenky. Trojediný Bůh je totiž jedna velká neznámá, neboli tajemství, a tak se není čemu divit, že lidská fantazie může kouzlit. Nikdo z těch, kdo věří v Trojici, ve skutečnosti nevěří, že Bůh Otec Jehova nám poslal svého opravdového jednorozeného syna. Ani jeden z nás však není ještě ztracen. A tak mi dovolte se pomodlit. Pane Ježíši, ty jsi dostal od Otce všechno a tak tě prosím ne za sebe, ale za ty, kteří se ztratili na té cestě. Odpusť mě i jim. Já jsem tomu věřil. Přiveď je zpět na tu cestu, ať se můžou spolu s ostatními radovat z tvého návratu a tak budeš oslaven ty i tvůj a náš Bůh. Ty máš tu moc, Pane Ježíši. Amen. V hlavě mi zůstávají dva otazníky po tomto semináři. Co je vlastně ta hereze? Dogma o trojediném Bohu anebo nauka prvních čtyřech přikázáních? A proč je vlastně dogma nad boží přikázáními? Proto studujte, hledejte. Pán je velmi blízko. Ať je s vámi. Amen.